Takže já děkuji, moje jméno se je Ivan Vovk, jsem konzultant ve společnosti Ante, která zjednodušeně řečeno dělá weby, a když byla volba ve naší společnosti, koho jsem poslal, tak to padlo automaticky na mě, protože jsem zároveň bývalý učitel, takže to znám trošku i z té druhé strany. Takže jenom krátkou takovou agendu, je to nejvíce částečně tohleto zadání také o penězích, možná trošku navážu na kolegu, co se tady ptal na tom, jaký systém využít. Velice důležitá věc zadání, abychom si je nechali úplně tak nějak diktovat, vlastní realizace a potom bonusy. Když jsem to sestavoval, tak zaprvé jsem přemýšlel, jestli to má smysl nějakým způsobem řadit, co je důležitější, co ne. Myslím si, že všechny body, se dá říct, jsou důležité. A zároveň teda jsem si říkal, jestli to nebude tak trochu nošení dříví do lesa, protože jste tady většina z vás, předpokládám, úspěšní realizátoři tohoto zadání, když jste se dostali do finále takovéto soutěže, čili jste to museli nějakým způsobem absolvovat, ale snad vám to taky někde v nějakým bodu něco málo přinese. Tak, rozpočet až v první řadě. Je to, co si budeme pomírat, v rozpočtové sféře poměrně dost o penězích. Není samozřejmě od věci, když alespoň základní představu o tom mám, abych, ať už jsem ve vedení školy, případně jako pracovník, který je tím pověřený, měl představu, kolik ze školního rozpočtu to bude generovat, jaké náklady. A samozřejmě ptejte se škol, které jsou úspěšné, mají pěkné weby, říkají, tohle nás stálo tolik, druhá škola řekne, tolik nás stálo tolik, získáme tu představu velice rychle, zároveň je důležitý neporovnávat neporovnatelné. To znamená, může se stát, vidíte krásný web školní, řekne, takový chceme, kolik vás stál, škola řekne tolik. Druhá škola řekne, srovnatelná velikost, střední, základní, řekne, nás to stálo dvakrát tolik, jak je to možný? Pokud nevidíte dovnitřku, pokud nevidíte, jak ten web vypadá vevnitř, jaké byly požadavky, jestli tam je nějaká uživatelská sekce, jak je to naprogramováno, nedá se to tak úplně porovnávat, proto je taky důležitá věc toho zadání, ke kterému se dostaneme za chviličku. Důležité je říci, co za ty peníze svý si představu, že dostanu. Zase se to bude týkat toho zadání a zároveň taky bych měl mít nějaké jasné představy, které vycházejí z nějakých zkušeností, ohlasy žáků, ohlasy rodičů, ohlasy známých, co jim na webu chybí, co by tam chtěli mít a co tedy můžu očekávat. Další věc je, že si samozřejmě je potřeba představit to, že ta investice bude nejenom nejspíš jednorázová a v rozpočtu školy většinou dost značná, ale hlavně taky bude tam tedy fixní cena nějaká za výrobu, ale bude tam cena nejspíš za nějaký další provoz a případnou podporu, což samozřejmě doména, to je to nejmenší, ale může být směrodatný i to, jestliže potom dodavatel nabízí měsíční, čtvrtletní, roční fakturaci, jaký je obsah technické podpory, správa domény, to když se potom sečte, vyjde z toho nějaká cena, je třeba si uvědomit, že to je opravdu cena, s kterou musím kalkulovat do toho rozpočtu každý rok v budoucnu, která může být vyšší nebo nižší, než byla doteďka. Tak, dostávám se tak trošku k tomu, co já osobně považuji za nejdůležitější rozhodnutí a zároveň nejtěžší rozhodnutí, a jsem docela rád, že se ho nemusím účastnit jako z té druhé strany, jako IT pracovní školy nebo ředitel, protože na ně neexistuje jednoznačná odpověď. V zásadě jsou možný volit, řekněme, dvě cesty s využitím ovšem několika variant, takže ve skutečnosti jich může být víc, ale v zásadě si můžeme říct, že existují open source řešení, které tady byly mnohokrát zmiňované, Joomla, Drupal, WordPress a případně v úvozovkách tedy profi, redakční systémy, které si z firmy vyvíjejí na přání zákazníků, přímo jim na to, jak si představují, že by měly vypadat. Já jsem se schválně díval na weby, nestihl jsem to, přiznám se, úplně na všechny finalisty, na jakých systémech mají postavené své weby.
z toho vzorku polovičního, co jsem si vybral, tak mě to vyšlo půl na půl. Proto bych se docela i rád, jenom pro svou představu, zeptal, kdo má školní web, jestli o tom víte samozřejmě, kdo má školní web postavený na open source řešení, čili Joomla, WordPress, případně Drupal, případně nějakém podobném. Můžete mi říct, jestli víte? Tak to je, koukám, nebudu počítat, 2, 4, dejme tomu 10, 15 rukou. A kdo má speciální software postavený od firmy na míru? No tak, vidím, že to vychází skoro stejně, možná o trošku míň. Četl jsem pěkný vyjádření nebo článek na internetu od Honzy Malého z roku 2013, co je lepší, je k tomu pěkná srovnávací tabulka, najdete ji, když tak, jestli někde i na mojem webu, tady by asi nebyla úplně moc dobře vidět, kde říká plusy, mínusy. Nebudu se o tom dlouze zmiňovat, na druhou stranu každý Joomlista vám řekne, že Joomla je nejlepší. Každý vývojář speciálního redakčního systému vám řekne, že ten jejich systém je nejlepší. Nejhorší je, že mají oba pravdu. Jo, proto si myslím, že z hlediska výběru je dobrý volit podle toho, co mě zajímá nejvíc, například třeba podle modulu, který poskytují ty jednotlivé systémy, které se mi hodí do té školy. Můžou to být, já nevím, ideální lístky. Včera jsem hledal schválně, jaký moduly poskytuje Joomla, tak jsem tam našel nějaký debatě zajímavý a poskytuje. Našel zajímavý povzdech. Ředitel mi zadal úkol, abych ten náš web dal nějak dokupy a našel nějak na Joomle nějaký šablony. Takže dají se hledat podle modulů. Dál může být velice důležitý, zvlášť tam, kde nemáte vyloženě ajťáka nějakýho, kde to může dělat tu správu webu někdo, kdo aspoň trošku s tím počítačem je obeznámen, tak je dobrý volit podle uživatelské přívětivosti, co vám vyhovuje, nechte si vyzkoušet ten redakční systém, ať už to je Joomla nebo nějaký speciální. A jestliže je jednoduchý, jestliže to ten obrázek nebo tu správu tam vložím naprosto jednoduše, no tak je ta volba potom jednodušší. Dál samozřejmě důležitá věc, kde naopak zase vedou free systémy, je volit podle přenositelnosti. Počítejme s tím, že se může stát, že nás firma, která je dodavatel, a my děláme všechno pro to, aby se tak nestávalo, naštve, nakrkne a řekneme si, dobře, jste drahý, roční maintenance se pořád zvyšuje, jdeme pryč. Když to máte na Joomle, může být přechod výrazně jednodušší, než když to máte na nějakým originálním redakčním systému. Na druhé straně dneska zase to není tak velký problém, protože spousta dodavatelů řekne, my vám to převedeme i s obsahem a přeprogramováním nějakých